Doufám, dneska vás vítám u dalšího videa a ve dnešním videu budu hrát roleplay. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Já už jsem ve hře, takže dneska nebude žádný takovýto pohled. Dneska mám takovýhle outfit, perfektní. A budeme hrát teda z první osoby a budeme hrát jako simulátor denního života, bych to tak nazval, farmáře. Žádnou techniku tu nemám, takže budeme muset nakoupit. Máme milion z začátku, takže vezmeme si nějaký traktor určitě. Jo, první bych začal pozemkem, byly tohle farmou. Pozemky a koupíme si tady tento pozemek, neboli naši farmu a ještě tady ty nějaké pole máme. Myslím, že nám stačí jenom jedno zatím, ať mám ještě nějaký peníze na techniku. Koupil bych tedy tohle menší pole, protože to bude typu nejlevnější. Ať nám ještě zběre nějaký peníze na techniku. Jakož už máme jenom 800 000. To stojí 60, což není moc. A teď jdem na techniku, takže vezmeme si nějaký traktor. Nám stačí asi malej, protože máme moc peněz. Že já bych dal tuhle Proximu za teda pěkně. Dal bych tam i pevného střelního nakládače, kdybychom měli třeba skleník, což se docela vyplatí, tak ať se nám kupovat timo. Motor burácí pole volá mě zas. Traktory startujou, není čas na čas. Sklízím a sázím, jsem pánem těch polí. Tahle farma je teď si koupím kombajn, bych mohl koupit. S nějaký levnej. Traktor hučí GPS, mám zapnutý tratky rovně jak lajny na papíru nakreslený. Jsem koupil oblač, ale se mě blbne. Takže to občas tady třeba jako trochu ulítne. Vezmu tenhle ten nejlevnější masový Ferguson. Ještě k němu rovnou koupíme lištu a odvozek pod lištu. Takže bez té lišty bychom jako nemohli sklízet, což dává docela smysl. Bychom mohli koupit vlečku. To máme pak tam dát. Takže tady. Stačí asi tahle já si to můžu rozšířit. Já budu mít jako přivězt na balíky, to je dobře. Kdybych třeba převážel pak balíky, tak si to můžeme třeba konfigurovat. A to. Si dám teda těch 8 metrů, ať to má 8 metrů rychlových. Koupím to. A teď ještě koupím kultivátor, který asi stačí tento. Asi těch 28 000. Pak secí stroj samozřejmě. Ten asi stačí. Tenhle ne, ten vedle. Jinak mi to budu natáčet i Euro Truck Simulator 2. Z toho brzo vyjde video. Možná v tu dobu, co teď koukáte na tohle video, tak už vyšlo. A to by bylo všechno. Ještě osivo. Tady koupím pak.
A to naše pole je na tom jak? Jak se koupilo. Není tam nic zase toho, nebo tam je tráva, ale... To... Ne? Takže není tam nic? Je z ráno, takže zasejeme. A ještě si koupím dopravní prostředek. Ještě si koupím kolo. Auto. To si můžu vzít. Tady jsem si dal pár modů. Třeba na tohle Kodiaka z otevírání dveří, což je dobrý. Nebo tady tohle Kodiaka, který se můžete nakonfigurovat i s majákama, anebo jako policejní auta takový. Nebo ten pick-up, kterému se prodávat ještě to, a to je taky dobrý. Ale bych šel spíš po něčem jako menším, teďka, ale levnějším. Máme. Vzal bych 4 kolo, určitě, ať se máme jak dojet. A pak bych teďka možná ani auto neřešil. Tak. Teď. První osoba. Teď. Jo, a ještě si nastavím na to. Vypnu si automatické startování motoru. To je z mě zbytečný mít zapnutý. Nebo ne zbytečný, ale když pak vy třeba omylem vystoupíte, tak teď musíte to třeba jen čekat, než se vám to znovu nastartuje. Tady dám 0,50 a tam na 5 minut. Pro vás necháme zaplay. Musí automatický start motoru vypnout. Tak. Kolo si vlastně nechám zatím tady. Nevím vlastně si ho kupoval. Jen tak. Mám taky z módu. Jo, ještě se nebudu přepínat mezi těma. Co chtěl říct. Aby to jako fakt vypadalo reálně. Teďka jsem se neměl. Bo, měl jsem se jak dopravit k tomu. Ale pěšky by to trvalo hodně dlouho. Tady si vezmu. Tak to připojím tady. Slunce nad hlavou, vlátička připravená, pole mám pod pravou, traktor hučí GPS, mám zapnutý řádky rovný jak lajny na papíru nakreslený. Sklízím, prodávám cash, mi letí na účet, kupujem kombajn, teď je všechno větší než dřív, plevel nemá šanci, pole roste do nebe, farming simulator, život přesně podle mě. Teď to dáme na ten podvozek. Když se to blbě dělá z té první osoby, ale musím se to zvyknout. Jinak z tohle můžu udělat normálně sérii, kdybyste chtěli a měli zájem, tak klidně z toho můžu udělat sérii. Motor burácí pole volá mě
mě zas, traktory startujou, není čas na čas. Sklízím a sázím, jsem pánem těch polí, tahle farma jede dál, nikdy mě nebolí. Ráno vstávám, slunce nad hlavou, mlátička připravená, pole mám pod pravou. Traktor hučí GPS, mám zapnutý tratky rovně jak lajny na papíru nakreslený. Sklízím, prodávám, cash mi letí na účet, kupujem kombajn, teď je všechno větší než dřív. Plevel nemá šanci, pole roste do nebe, farming simulátor, život přesně podle mě. Sklízím, prodávám, cash mi letí na účet, kupujem kombajn, teď je všechno větší než dřív. Plevel nemá šanci, pole roste do nebe, farming simulátor, život přesně podle mě. Motor barací, pole volá mě zas, traktory startujou, není čas na čas. Sklízím a sázím, jsem pánem těch polí, tahle farma jede dál, nikdy mě nebolí. Motor barací, pole volá mě zas, traktory startujou, není čas na čas. Sklízím a sázím, jsem pánem těch polí, tahle farma jede dál, nikdy mě nebolí. Few moments later. Slunce nad hlavou, mlátička připravená, pole mám pod pravou. Traktor hučí, Teď mám zapnutý řád. jdeme sít to pole, které jsme si koupili. Mezi tím jsem tady, tak jsem převezl jednu techniku, koupil jsem si čelní nakladač a tam jsem koupil vlastně takový pick-up, do kterého jsem dal vlastně tím čelním nakladačem jsem dal osivo a to mám vlastně teďka jako pojízdný osivo. To je dobrý. Takže teď jdu posít to pole. Používám za kamerou. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dávejte like, odběr, zvoneček a vidíme se příště. Farmáři, zdar!